Ahoj, tady je Dušan z kanálu Kde pak jsme. No a jak sami vidíte, tak dneska si zase střihneme něco nového. Je to formát, který se jmenuje Mapové bingo. A ten princip je v podstatě velice jednoduchý. Na nějaké mapové aplikaci, v našem případě to budou mapy.cz, mám za úkol najít 5 věcí během 15 minut. Těch 5 věcí jsem si pochopitelně nevymyslel sám, protože to bych mohl podvádět, mohl bych si vymyslet něco, co by mi třeba vyhovovalo, abych to našel dobře. Takže těch 5 věcí v tomhle případě konkrétním vymyslel můj kamarád Vláďa, kterého tímto zdravím a děkuju mu za tyhle tipy. No a co konkrétně vymyslel? Dodávka libovolné kurýrní společnosti, takže DPD, PPLko, InTime a tak. Libovolný karaván, lomeno obytné auto, případně může být i přívěz za autem, což je teda poměrně široká definice, ale OK, beru to tak. Stádo krav, červený traktor a lidi hrající libovolnou míčovou hru. Takže samozřejmě nebude to probíhat tak jako třeba Kde to sakra CZ nebo GeoGuessr, kde se můžu pohybovat jenom v tom Street View, nebo v tomto případě na mapy.cz se to jmenuje Panorama, ale pochopitelně můžu si zoomnout kdekoliv na mapu, kde si myslím, že by to mohlo být, a tam si teprve přepnu do toho režimu rozhlížení se na ulici. Takže nebudu to déle protahovat, rovnou tady spustím odpočet a jdeme na to. Dodávka libovolné kurýrní společnosti. Já vím, že u Brna na Blučině má sídlo, myslím, že PPLko. Myslím si, že jo. A mohlo... Jo, ono je to tady rozestavěné ještě. Trošku čára přes rozpočet lehce. Aspoň si myslím, že je to tady. No vidíte, a to jsem si zrovna říkal, že tohle první kolo nebude tak těžké. Ale tady už ty kamiony jsou. Takže tyhle ty fotky evidentně vznikly o něco později. To bude DB Schenker, myslím. Ale každopádně je to neprůkazné. Tady je to prokazatelně DB Schenker. DB Schenker je, myslím si, že kurýrní služba. Proč mi to tady dělá takovéhle věci? Takže já si myslím, že tohle bychom možná asi uznat mohli. Takže dodávka kurýrní společnosti označíme tučně. To bychom měli z krku. Libovolný karavan, to zatím přeskočím. Stádo krav. Kde můžou být krávy? Pochopitelně na venkově, že ano? Přemýšlím, kde třeba v okolí Jihlavy. Myslím, že tady u Velkého Beranova je JZD. Ale to tam není vidět. Tady máme biofarmu. Červený traktor, mimochodem. Takže ten si můžu odškrtnout, ten mám.
aniž bych teda hledal červený traktor, tak jsem ho tady našel. To jsem si teda myslel, že nebude až tak těžké, jo, protože hodně traktorů je červených. Každopádně ty krávy pořád hledáme. Já možná tuším, kde by mohl být nějaký zemědělec, tady v Suché. Ale ten, nevím, jestli dělá živočišnou výrobu. Asi ne, ten pěstuje. Ale každopádně asi nebudeme... Kde já jsem viděl naposled stádo kráv? No teda, že mi dají krávy takhle zabrát. To jsem, přiznám se, nečekal. Tady jsou 100% krávy. Ale... Asi se stydí před kamerou a schovávají se. Takových JZD jsem projel teď. Myslím, ne, samozřejmě ne v reálu, protože do JZD se moc často nedostanu, ale stádo krav. No, napadlo mě počkat si u Kosteleckých uzenin, ale to si myslím, že by mi asi úplně neprošlo. Ne. Krávy přeskočím a lidi hrající libovolnou míčovou hru. Takže tam mám ještě ten... Tady je hřiště. Ale tam není vidět zrovna. To znamená... Tady je taky hřiště. A? No. Jako je to přípravka. Malí špunti trénink mají. No. No. Dá se to vzít, že hrají nebo spíš jako trénink. To je otázka, no. Ještě možná sem? Ne, tady. Tady ne. Tak ještě u nějaké jiné základní školy bych se mohl podívat. To nebude vidět z ulice asi. Ještě možná... Kdyby odsud bylo vidět. Ale ono není. Takže... Přemýšlím, kde ještě v Jihlavě je nějaká základní škola.
tohle je dětské hřiště, ale to je mezi paneláky, to neuvidím. Možná tady, a to je všechno za plotem. Tady je ještě jedno hřiště, a tady jsou zase reklamy. Tady je tenis, ten by se dal vzít taky jako míčová hra, ale zrovna nikdo nehraje, což mi připomíná, že v Jihlavě máme tenisové kurty. Jsem se vydal akorát na špatnou cestu. U tenis centra. Zrovna si nikdo nepinká. Tak 6 minut nám zbývá. Já nevím, no, mám vzít. Ještě možná volejbalové hřiště tady u plaveckého bazénu, to je taky míčová hra. Plážový volejbal. Mám ještě jedno poslední místo, na které bych se podíval. A to je tady. No, tam není vidět, takže odsud. Ne. Tady taky ne. Ještě mě napadlo jedno. Jedno hřiště. To je tady. Ne. Jako vymetené. Takže, obytný vůz. Ten bude někde u kempu. Tam bych to aspoň logicky hledal. Takže kempy, kde jsou velké kempy? Na jižní Moravě, možná. U Nových Mlýnů, Dolní Věstonice. Nějaký kemp by mohl být. Zkusím aspoň hledat všechno. Obytný přívěs. Obytné auto, karavan. Karavan, obytné auto. Ale je obytný přívěs, to není vyloženě... Tady už ne. Tohle si myslím, že by... Dvě a půl minuty. Zkusím aspoň ty krávy ještě. Bych já věděl, kde je nějaká velká... Třeba tady někde mezi obcemi. Ne, tady se... Všude pěs... Co to je? To budou koně. Ježíš Maria. Mám takovou radost, že jsem viděl konečně nějaký zvíře a oni jsou to koně. Tak to mi teda radost neudělali. Co tady? No, tak tady to teda na krávy zrovna nevypadá. Poslední dvě minuty necelé.
Ne. Kam? Půjdeme pro změnu do Čech. Třeba u Benešova, tam by třeba mohlo být nějaké stádo krav někde. Já nevím, třeba tady někde. Panorama. No, zrovna ne. Co tady? Ne. Poslední minuta začíná odtikávat. Aspoň jednu krávu. Ne. Prostě začínám si myslet, že krávy jsou plachá zvířata, která se bojí snímkovacího auta, nebo já taky hledám na hodně blbých místech, to je taky možnost. 17 sekund, to nedám. Čtyři sekundy, poslední místo, tady, ne. Konec. Tak, 100% jsme našli, no otázka je, jestli to, co jsme viděli, ta auta, té kurýrní služby, ten Schenker, nebo jak se to jmenovalo, DB Schenker, myslím, tak jestli to byly dodávky, jestli to spíš nebyla nákladní auta. Červený traktor jsme 100% našli, to je pravda, to je jeden bod. Stádo krav jsme nenašli, to je 0 bodů. Libovolný karaván, obytné auto. Ale jo, to si myslím, že tamto, co jsme viděli, by se dalo označit jako karaván. Lidi hrající libovolnou míčovou hru. To byly pouze ty děti, které měly trénink fotbalový, protože tam byly vidět fotbalové míče. Otázka je, jestli se trénink dá považovat za hru. Asi tady dám půl bodu asi. No a ta dodávka libovolné kurýrní společnosti, začínám nad tím čím dál tím víc přemýšlet a myslím si, že asi ne, maximálně za půl bodu. Takže, když to sečtu, tak dohromady 1, 2, 3 body. 3 body z 5, na začátek to asi není úplně špatný výsledek. Každopádně, pokud se vám tenhle formát líbil, tak můžete napsat třeba do komentáře nějaké své tipy na to, co bych měl v rámci mapového Binga hledat příště. No a pokud mě nějaký váš návrh zaujme, tak je poměrně velká pravděpodobnost, že se zužitkuje v rámci nějakého příštího videa. Protože pořád ta komunita kolem tohohle kanálu není moc velká, tudíž není moc z čeho vybírat. A pro vás je to dobře, takže váš nápad bude mít poměrně nízkou konkurenci. Ale rozhodně moc díky za to, že jste se dívali. Doufám, že se vám video líbilo a zase někdy se s vámi budu těšit naslyšenou. Ahoj, mějte se hezky.